Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martin Pretl. Pan Martin Pretl je neurolog se specializací na poruchy spánku? Ano, správně. Jo? Ano. Už jste žil momentem někdy? Nevím. No ne, protože spánek je taky takový moment, že jo? Dlouhej moment. Dlouhej tak moment. To jsem pak žil, to žiju každý večer. Každý večer. Každou noc. Já teda musím říct, zatím je to docela dobrý, ale kolem mě mají lidi hodně poruchy spánku, ono se to nějak šíří, že jo? No, ale to je prýma, když člověk dobře spí a... Jo, to je nádherný, no. Tak jsou to... věci, které mě budějí teda. Aha. Jako a... toaleta třeba. Toaleta. No. To je intimní téma. Proč? Že jdete v noci na záchod, je intimní? Jo. Máte spát nepřerušovaně, tak. Já vím, no a vysvětlete to nějak. A když si dám pivo třeba večer nebo tak. Aha, to znám. No tak vidíte, no. No já, mně to nepřijde intimní, mně to přijde takový jako... Že? Normální, dobře. No tak ten organismus žije lidský, i v noci. Moment. No, ale jinak si myslím, že spím dobře. Mám teda takovou jednu porušku. Že tak usnu. To začíná vždycky, pardon, že skáču. Čili vy spíte dobře teda jako pořád, každý den? Každou noc? To ne, no, ale většinu tak dobře. No, už mlčím. Ne, tak já taky. A mám takovou, že usnu a zbudím se za 20 minut. A jsem úplně jako ready, ale vím, že nejsem. Tak ještě 3x, 4x za týden, jste náš. Já myslel, že jste lékař. No, jako lékařů. To mi tak říká. A proč 3x, 4x za týden? No, protože 2x, 3x je to normální a... 3x, 4x už je to, ne, to já nenormální. Já to mám jednou za čas vždycky. Tak to je v pořádku. To taky mývá víc lidí asi tohle, taky, ne? A taky. To je nervozita, nebo co to je? Tak, to je nervozita. Nervozita. Jsme prostě připraveni. No a tyhle mladí mají taky poruchy nějaký, úplně nový, že jo? Co? Tak, ale... Spánkový, ne. Dík. Ne. Ale asi... Ne. A to je pro koho? Jak se bojí, jestli to je hlavně pro jenové. Tak, prosím, Mikulasi. Děkuji, já jsem v pořádku, děkuji. Spánková paralýza, to jsem třeba měla, já se omlouvám, že vám do toho skáču. Ne, nám to nevadí. Ale já jsem měla spánkovou paralýzu a to je šílená věc pro mě. Spánková paralýza, co to je? No a mně se to děje, vždycky když spím sama jenom. A... Čili vy jste paralyzovaná, když spíte sama? Ne, že se mi to nikdy nestalo, když tam byl někdo další. Ale vlastně je to tak, že vlastně mozek se probudí, ale svaly stále spí? Ano, takže vy už jste naše. Ne! A vy nějak lidi spíráte jako, ne? Ano. Ale počkejte, a když kdokoliv vedle vás leží, jak to nemáte? Nikdy se mi to nestalo. To si tam dejte figurínu. Normálně fakt jenom, když jsem sama. To je dobrá rada. Pane doktore, prosím, můžete si... A je to fakt šílený. A vždycky, ještě když chci otevřít oči, tak mi to začne všude hůčet a mám pocit, že třeba tam někdo stojí a nikdo tam nestojí. No ne, tak to je vážně. Já taky jsem možná blázen. To nám sem netahejte, tohle je zábavný pořad, hele. Aha, tak to je vlastně podivem, že u vás není denně, že jo? Ano. Počkejte, a vy teda sbíráte lidi, jak jsem si všim s Vervou, a jste schopni někoho vyléčit? Už jste pomohli někomu? Nebo jenom sbíráte zatím? Tak musím říct, že jsme pomohli. Jo. A jak třeba pomůžete? Že ho těch obtíží zbavíme, nebo aspoň je umenšíme. A ta procedura je jaká? Dostane tablety nebo co? Těžká, tak může dostat tabletky, anebo můžeme pomocí i třeba psychoterapie. A aha. To už je trošku složitější a vyžaduje to dobrou spolupráci od toho pacienta. Musí sám chtít, protože někdy ty metody, které používáme, jsou takové nepříliš příjemné. Třeba lidem říkáme, že nesmí trávit tolik času v posteli, což pro mnoho lidí není příjemný.
Jako tolik času, kolik to je času? No tak, když třeba průměrně se má spát o 7 až 8 hodin. Ano. No a spousta pacientů, kteří trpí nespavostí, tak nám řeknou, že jsou tolik hodin v posteli, nebo třeba i déle, ale bohužel, že spí mnohem méně. No tak my jim dáme takový kalendář, oni to vyplní, z toho my jsme schopni vypočítat, kolik hodin opravdu subjektivně spí, no a to jim potom řekneme, a to nikdy nejsou veselý čísla. Když jim řekneme, buďte v posteli jenom v 5 hodin a 5 hodin a pak vyskočte. No. Já mám problém usínání. Já si musím číst a když si čtu, tak hned usnu. A když si nečtu, tak nemůžu usnout. A tak jsem si říkal, že bych to s váma vyzkoušel. Přineste mi postel, prosím vás. Já jsem si nechal udělat takovou maketu zhruba, jak to mám doma. A to je krásný teda. No, oni nám to připravili jako ložničku mojí. A těch plišáků mám míň, protože některý tady nejsou moje, ale to usínání je takový zvláštní proces. Já když si čtu, tak hned usnu, takže si čtu zbytečně, protože vůbec nevím co. Takže si pořád čtu, nic nepřečtu, ale někdy se mi stane dokonce, že už to pokládám a zase se proberu. Zase začnu to. A to usínání nemám vyřešený nějak. Ale tak vy byste na to mohl mít nějaký recept. Já jsem si říkal, že bychom to tady zkusili. Ještě bych potřeboval stoleček a lampičku, já musím mít pocit. Je to tam, jo. Já musím mít hrozně domácký pocit, znáte to. Znám, to je dobře. To je dobře. Tak já bych si lehnul. Ano. A vás bych poprosil, vy byste... Hasnul. Ne, že byste si přesunul semhle. Jestli si můžete sednout tady. Já se nebudu přikrývat, protože by mě bylo vedro. Jako doma, ale to musí být jako doma. Já vím, až se přikryl, k němu je vedro a já na začátku někdy takhle ležím, aha, jenom tak na ale lehko. To nenacvičíme dobře. Počkejte, teďko těch plišáků tolik nemám. Mám vzít nějaký? Ne, to je dobrý. A teďko tady mám třeba knížku, že jo, Střepy, apokalypsy, no. O čem to je? No to má být takový, jako mě to bavilo, ale to končí, že omdlím. Tady mám prasárničky. To mám, při těch taky. To mám jako science fiction, jenom tak. Prostě prasárna před spaním. Dobrý. To je místo toho prášku vlastně. No jak kdy, no někdy spíš sahnu potom, někdy potom. Ale tam to je lepší zase teda, jste říkal. Já vím, no tak tohle někdy k uvěření, ale... To rozruší teda, jo? To spíš stimuluje. No, neřekl bych. No, tak ono tam často vidíte lidi, který znáte taky, no. No, pak tohle, ale tohle nepoužívám, ale jsem na to háklivej na svět. No a teďko, já takhle, jako ležím, pane, doktore, jo. Ano. Já můžu bez toho bejt, jako 2-3 dny bez něj vydržím a... Teďko, co byste mi poradil, abych jako tak... pěkně usnul. Příjemné myšlenky, ale tak no. Tam jsme si... Ne, to jsem jenom říkal, to někdy si tak člověk udělá slavnostní večer. Ale ty příjemné myšlenky, ty právě mají být. No, ale mají tak... Navození příjemných myšlenek. No tak mě to navoďte nějak. Co? No ne, tak jako... Já jsem myslel, že budete takový... To se nacvičuje v sedě. Ne, já chci usnout. Jako v leže. Tak si vybavte nějaký příjemný okamžik, který jste strávil na dovolené, když teda pomineme ty knihy. No, ne, tohle furt se, vy se k tomu furt vracíte. No, protože to dám pryč, to je to, protože vy jste říkal, že po té knižce dobře usnete, tak... Ale já jsem se chtěl s váma naučit usnout bez těle těch pomůcek. Rozumím. A myslel tak jsem, že byste na mě mluvil takovým monotónním... Jako... Ale já mám z režie pokyn, že mám mluvit nahlas. Prosím vás, to jsou blbci. Oni nevědí, že mě máte uspát. Já tam budu muset jít. Oni nevědí, že teďko... Ne, já myslel zkusit prostě ten proces toho usínání. Aha, tak si nějaký, to se ještě musíme domluvit, tak nějakou hezkou dovolenou, kde jste naposled strávil. Ale tak už na mě jako mluvte, jako... Abych byl v tom procesu usínání jako... Jako psychoterapeuticky. No. Vybavte si nějaký příjemný moment letní dovolené. Kde jste byl?
pryč. Sedíte u moře. No. Koukáte do vln. Jo. Příboj. No. Příboj hezky šumí. Jo. Příjemná teplota. Dobrý. Raci zpívají. Raci? Raci. Musíte mít dobrou výslovnost. Raci zpívají. Sluníčko zapadá. Jo. Nechcete si vzít tu dníčku radši? A vy jste trošku lenoch, jako. Na to jsou psychoterapeuti, na to. A vy tohle neděláte? Ne. Tak jak byste mě už mal? Já to indikuju. Předepsal vám prášek. Ale na druhou stranu mírný účinek už to na mě začínalo mít, kdybyste to nepokazil těma impertinencema. No, že byste ještě chviličku vydržel, tak já bych si tak cvičně zhasnul tady, jako. Ne, tak špatné hodnocení. Ne, tak víte co, mluvte dál, a vy zhasněte. A vy, pane doktore, pokračujte ve tmě. Co, když nám usnou diváci? Já usnu, no diváci můžou taky, budeme spát všichni, budeme dada. Hasněte. A vy pokračujte, pane doktore, prosím. Takže si vybavujte, jak sedíte u moře. No to jsme byli už. Ale je to tam hezký, no. V moře šumí. Ano. Ptáci zpívají. No to jsme všechno už jako jeli. Sluníčko zapadá. Jo. Teplota je příjemná a vám se víčka těžknou. Ano. A chce se vám spát, tak chce pomalu, se vám ještě jo. Víc spát. Je, to je dobrý. To bude spíš hypnoza. Ne, vy jste šikula. Děkuju. No. No a teďka... No mluvte, kurva. Mě už nic nenapadá. Tak těžká víčka, vy jste zase otevřel, no to je... No to nevadí, hele, ale tak měl jsem tam takový slabý záchvěv, šance byla, kdyby... No a takhle se to nacvičuje, a to se musí nacvičovat několik týdnů, to nejde takhle za jednou. Kdyby to byl někdo šikovnej... Tak jistě, no. A trpělivý, pane doktore, pojďte si sednout, on stejně nám ještě bude zpívat Mikolas, takže stejně bych se musel probudit, ale kdyby to byl někdo šikovnej, tak tenhle proces by byl... A to vy nedodáváte někoho takového, že mě chodil večer promluvit takhle k posteli? Ne. A můžu si ho najmout? Možná jo, to nevím. To se nacvičuje tady tohle, tyhle relaxační techniky, to nacvičují psychoterapeuti. No a máte třeba nějakou mladší psychoterapeutku, která by přišla? Máme velmi mladou paní magistru psychologie. A ta chodí takhle? Za tou chodí pacienti. To nemůžu, no přece já k ní nebudu chodit jako u syna do ordinace. To jste mě vnuknul zajímavou myšlenku. No, já potřebuji klůžku. Zajímavou myšlenku. Ten pešák je jaký dobrý. To není dárek. Tak aspoň to pivo bylo dobrý. Ne, to je můj, no. Když nemám tu terapeutku, tak mám tady kočičku, tak prý, no. Tak, ale to je místo psychoterapeutky, to je dobrý. Jo. To je dobrý. Ale tak... Ale zase to zlevní, tu terapii. Ale tu službu byste měli zvážit. Zvážíme, jo. Děkuju. No, a kdyby mě třeba vzala za ruku ještě... To já jsem chtěl, ale... No, to mě probralo. Martin Pretl. A teď Mikolas Josef, dámy a pánové, já se s váma loučím a těším se s vámi za týden naschanou, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. Mikolas Josef. She a good girl at home, but her skirt goes up like Marilyn Monroe's. Papa likes the drama, mama harder than lava. Rockin' high heels, Prada, face like Madonna, but got me making a puddle. Baby, I already knew you would be nothing but a trouble. And everybody knows she never loved for real. Honey bunny up all night, wanna be.
I know you pop all the buttons with bamboo, and you'll be still seeing me. Oh, well, he didn't even know. God damn it, come and count to three. Now sit down, GGY, I'm on fire, come and lie to me. Lie to me, oh baby, come a little closer. Lie to me, lie to me, oh baby, lean up on my shoulder. Lie to me, I got that on my body. Love me like it was always meant to be. And now you love somebody new, I always do. So come and give it to me. Hey! Drop, she dropped it like a daughter. Now without a second thought, she got me doing what I'm not that nigga heavy. Mama feeling home already, but steady, plenty of you greedies wanna eat my spaghetti. One of my friends, she got him dripping on wood. I know it hurts so bad, but it feels so good. Bit sweet talking me, now baby, I don't give a damn. Should've thought about me back when I was your man. I know you bop all the buttons with bamboo, when you were still seeing me. Oh well, he didn't even know. God damn it, come and count to three. Now sit down, GGY, I'm on fire, come and lie to me. Lie to me, oh baby, come a little closer. Lie to me, oh baby, lean up on my shoulder. Lie to me, I got that on my body. Love me like it was always meant to be. And now you love somebody new, I always do. So come and give it to me. You know I like it. You look so good. Set my camel in the mood. Hey! So come and lie to me, oh baby, come a little closer. Lie to me, oh baby, lean up on my shoulder. Lie to me, get down on my body, love me like you was always meant to be. And now you love somebody new, I always do. Hey!